Zdravím vás u tohoto videa, které bude celé o herních doplňcích k telefonu, které můžete sehnat už za pár kaček. Já jsem Matěj Švancer a vítám vás na kanále Recenze.cz. Protože chci vyzkoušet všechny typy tohoto herního příslušenství, budou tady na kanále celkem 3 videa, budou vycházet postupně každý den jedno a v každém videu si rozebereme jeden typ tohoto příslušenství. Bude v něm cena, na které telefony se dají použít, na které hry se dají použít, jestli fungují se všemi operačními systémy, kolik stojí, kde je nejlépe koupit a tak dále. Začneme od těch nejlevnějších a postupně se dostaneme k těm nejdražším. Jako první tady máme tenhle oranžový joystick. Normálně se prodává za zhruba 60 korun, ale já vám na konci videa ukážu, jak jej získat úplně zdarma. Joystick se používá a funguje přesně tak, jak byste očekávali. Stačí jej položit na displej telefonu v místech, kde jsou ovládací šipky nebo softwarový joystick. Je tak akorát přilnavý díky gumě po stranách, takže na telefonu drží, při hraní se vám nepohne nebo dokonce nespadne. Zároveň jej ale také můžete kdykoliv sundat a na displeji po něm nic nezbyde. Ideální je právě na hry, kde používáte šipky nebo virtuální joystick. Když si tyto možnosti nahradíte skutečným joystickem, bude hraní mnohem příjemnější a zábavnější, než jenom jezdit prstem po hladké obrazovce. Z populárních her jsem našel využití třeba u Minecraftu, kde si můžete nastavit velikost tlačítek tak, aby joystick co nejlépe reagoval. Problém jsem měl akorát u telefonu OnePlus 7 Pro, který má opravdu hodně zakřivený displej, protože Minecraft má tlačítka úplně v rohu obrazovky a nedají se přemístit. Displej tohoto modelu je v těchto místech už hodně zahnutý a joystick nemusí na obrazovku dokonale přilnout. Úplně nejlepší to bylo asi u hry PUBG, kde si můžete ovládací prvky jakkoliv nastavit. Šipky si dáte na displeji kam chcete a pak už jen přiložíte joystick. Jakmile najdete tu správnou pozici, funguje to skvěle. Jen si ve hře nezapomeňte v nastavení pod záložkou Vehicle změnit také ovládání auta na virtuální joystick, jinak byste s autem nebo motorkou nikam nedojeli. Stejně tak dobře funguje joystick třeba na mobilní verzi Call of Duty, Fortnite a tak dále. Prostě na všechny hry, které ovládáte tímto způsobem. A je to opravdu mnohem zábavnější. Navíc joystick můžete vzít kdykoliv sebou, nezabere vám žádné místo. A tím, že joystick není elektrický a k telefonu se nijak nepřipojuje, nejsou tady žádné softwarové omezení, můžete jej používat s Androidem i iOS a jakoukoliv aplikací. Joystick mám z obchodu Banggood, kde se dá momentálně sehnat za zhruba 60 korun s dopravou zdarma. Toto video ale točím ve spolupráci s Plnou peněženkou, která vrací peníze z nákupů a díky ní můžete mít tento joystick úplně zdarma. Plná peněženka podporuje stovky obchodů, u kterých když nakoupíte proklikem přes jejich stránky, dostanete zpětné procenta z nákupu na vlastní účet u Plné peněženky a tyto peníze si poté můžete nechat zdarma vyplatit na bankovní účet. Já tuto službu používám už několik let, třeba na nákupy na AliExpressu, Bookingu, eBay nebo právě na Banggoodu, nebo českých obchodech jako je Kasa, OK a tak dále. Plnou peněženku určitě doporučuju, protože je zdarma a můžete s ní dost ušetřit. Aktuálně navíc Plná peněženka dává novým uživatelům extra bonusy za nákupy. Pokud se prokliknete přes odkaz v popisku pod videem, dostanete za první nákup 10 korun, 20 korun za další a 30 korun za třetí nákup. Dohromady dostanete právě 60 korun a máte joystick v podstatě zadarmo. Tato akce platí navíc pro Česko i Slovensko a veškerá pravidla najdete na webu Plné peněženky. A joystick může být taky dobrý dárek třeba na Vánoce pro bráchu a když jej objednáte v době, kdy toto video vychází, stihne vám do Vánoc v pohodě přijít. Pokud teda chcete při nakupování online ušetřit a podpořit tento kanál, zaregistrujte se přes odkaz v popisku a můžete začít sbírat odměny. To je z tohoto videa všechno, budou následovat další dvě videa o herních doplňcích k telefonům, takže odebírejte tento kanál a zapněte si upozornění, ať se o nich dozvíte. Pokud se vám video líbilo, dejte like a napište komentář. Díky, že jste se dívali a já se na vás budu těšit zase příště.